Petr a bývalý boss DTM Gerhard Unger. US Racing Team se snaží mladíkům poskytnout zázemí a ukázat správný směr. Our goal is to develop young drivers. Naším cílem je připravit mladé jezdce do všech kategorií. Protože když přichází z motokár, nikdy není jasné, jaký bude jejich další krok. Věříme, že Ralfovy zkušenosti ukáží správnou cestu. Věříme, že jsme těm klubům schopni pomoci. Není to sice Formule 1, ale je to skvělá příležitost a průprava. Princip je v podstatě stejný. Trať je podobná. Dá vám to vše, co potřebujete. Jelikož pak máte 5 nebo 6 aut, na rozdíl jedné jediné vteřiny je to velmi bojovné a soutěživé. US Racing má na roštu 4 jezdce, ti tak bojují ve startovním poli čítajícím 32 jezdců z 19 zemí. Celé závodní víkendy jsou koncipovány jako velké eventy DTM či GT Masters. Je to opravdu velmi zábavné, je tady hodně aut a velká konkurence. Nesmíte dělat chyby, jinak nemáte vlastně vůbec žádnou šanci. Je skvělé, že i na tyto závody chodí hodně lidí. Je skvělé vidět fanoušky podél trati. Vždy se snažíte odvést co nejlepší práci. Je skvělé jezdit před tolika diváky. Každé kolo je pro mě velká zkušenost. Rakousko bylo třetím ze 7 závodů pro chlapce z F4. Čtvrtý na roštu Dan Niklas Nilsen nesl prapor týmu nejvýš. Právě odbyl hlavní naději na zisk titulu a třetí místo v prvním závodě bylo velmi perspektivní. Myslím, že jsme si to všichni náravně užili. Je to o tvrdé práci, ale také je tu velká legrace a to je fajn. Je to skvělé pro všechny, je tu opravdu velká sranda. Julian je asi nejzábavnější v týmu, s ním se nikdy nenudíme, vždycky je čemu se smát. Kromě legrace se ale v tomto prostředí najde především profesionální prostor pro vývoj mladých jezdců. Právě zde mohou nastartovat své kariéry. Gerhard je šéf, kontroluje naprosto všechno a všechny, vždycky je tam, kde ho potřebujete. Myslím si, že to je skvělý šéf. Před závodem si sedneme všichni pohromadě a mluvíme o všem, co je potřeba udělat. Máme opravdu skvělou podporu. S inženýry mluvíme, co vlastně zlepšit na autě. Hodně nám to pomáhá. Myslím, že ideální věcí je to, že jsme prostě silný tým, který drží pospolu. Není to tak složité, samozřejmě ti kluci tomu musí věnovat dostatek času, je to v tomto ohledu velký rozdíl oproti kartingu, ale oni mají talent a tím pádem předpoklady se posunou dál. Niklas Nilsen zažil fantastický víkend s dalším podiovým finišem a svým výkonem si upevnil pozici týmu. Každý je pochopitelně šťastný, když se daří, ale když se dostanete na podium, je to úplně nej. Cítím, že je to týmový úspěch a všechno tu slávu s tím ostatními. Je to pro mě velký progres a jsem rád, že se veškerá práce, kterou jsem tomu dal, zúročila. Nejpozitivnější věcí je, že pracují dohromady a užijí si i legraci. Chovají se ale už teď jako profesionálové a ví moc dobře, kde jsou jaké meze. Nyní se